Ahoj, já jsem Iáček 352 z kanálu HardGames.cz a já vás vítám u prvního let's playe na hru Sims 3. Možná si teď říkáte dvě otázky. Proč je Let's Play na Sims 3, že to není v žádným upload listu, v ničem. A taky proč je na Sims 3 a ne na Sim 4. Já vám na to teďka odpovím. Proč je vůbec Let's Play na Sims 3, tak je to z toho důvodu, že je to z mnoha důvodů, že mám prázdniny teďkonc. A mám docela nějakou zásobu natočenou a prostě jsem si řekl, že by to mohlo být dobrý si to, že by bylo dobrý natočit simíky, že to ještě na našem kanále ani na mým starým, že to ještě nebylo. Myslím si, že to není špatná hra, já si myslím, že to taky dosti žádaná hra, hodně lidí to sleduje na jiných kanálech, co jsem koukal a takový. A tak jsem si řekl, že i když jsem na to měl docela právě že i chuť, že bych na to mohl teda taky natočit. A teďkom proč to není na Sims 4, když už vyšlo samozřejmě. Je to z toho důvodu, že za prvý Sims 4 nemám to koupený a nechce jsem to ani kupovat. Měl jsem Sims 4 kreklou, stáhnutou, hrál jsem jich chvilku a musím přiznat, že mě ani prostě nějak nebavila, protože mi to přišlo úplně stejný jako Sims 3. Jo, dobře, je tam o trošku lepší grafika, dá se tam trošku líp upravovat postavy v Sims 4, ale dávat za to ty peníze se mi fakt nechtělo. Takže jsem si řekl, doufám, že nám to nebude vadit, že to nebude na Sims 4, to bude na Sims 3. Je to nepravidelná série, takže uvidíme, jestli vás to bude bavit. Buď na to natočím třeba jenom 3 let's play a když vás to nebude bavit, tak s tím přestanu. A třeba vás to začne bavit a natočím třeba z toho bude nějaká dlouhá série a třeba bude jednou i pravidelná. No, už to nebudeme okecávat a rovnou se do toho pustíme. Tak, takže vyrobíme si asi teda teďkon simíka, ne asi, ale určitě. Máme tady nějakýho pana tady intelektuála, no, to je fešák tohle. Tak, no, tak ho nějak nejdřív pojmenujeme, vyrobíme si teda chlapa, přemýšlel jsem, co si vybereme si ženskou nebo chlapa, děláme si jako chlapa a uděláme si jenom jednu postavu a pak mu najdeme nějakou holku, jako, mohli bychom ji vyrobit rovnou, ale to je takový naprd, mám radši takhle. Tak, jak ho pojmenujeme, no, své jméno tam dávat nebudu. Já jsem řekl, že bych ho tam třeba i klidně dal, jo, jako moje křestní jméno pravý, ne Iáček. Ale to jsem si řekl, že bych pak musel dělat i sebe, jakoby úplně, a to já nechci tady dělat sebe. Tak tam dáme nějaký jméno. Máme. No, když na něj tak koukám, on teda bude vypadat úplně jinak, ale já už vím. Dáme mu Pepu. Josef. Tak, máme Josefa. Tak, a příjmení. Příjmení. To bude taky něco. Dáme mu nějakou klasiku. A i voráček. Tak, to jsem zrovna viděl v nějakým filmu. No. Ale nepíše se náhodou Josef? Ne, to fakt ne. Ne, jenom mi to tak přišlo. Dobrý, tak, tady to máme dobrý. Tu pleť bych asi nechal. Tak, uděláme ho. No, tlustějšího určitě ne. Ne, to dávat nebudem. Ne, uděláme ho trošku tenčím. Tak, takhle to je dobrý. A taky trochu svalnatějším, ne úplně. Ale trošku jo. Tak, už vypadá hnedka líp. Tak, pan Josef Voráček, Pepa. No, nádherný jméno, přímo umělecký. S tím prostoupíme dějiny. Tak, ježíš, ty jsi krásnej. No, to teda. Tak, vybereme nějaký vlásky. No, moc jich tu není. Jo, pokud se ptáte, jestli mám nějaký patch nebo mod teda spíš, tak momentálně nemám, ale do příštího dílu, pokud by byl, tak bych třeba nějaký sehnal, takže teďkon zatím žádný není, ale tak. No, to není zrovna nejhezčí, počkej, koukneme na ty čepice. Klobuk, že mu dáme, jo, to, nádhera, ježiši Maria, bože. Klobouk. Aj. Hoho. To není špatný, ale dáme radši nějaký vlasy jenom. Tak, tady nějakou. Jak vypadá tohle. Ne. Ty jsou hrozný vlasy. No, já to vidím asi na tohle.
No, asi hot, jo, tak, ale dáme nějaký jiný. Černý ne, červený taky ne. No, zůstaneme asi u těch hnědých. Jo, zůstaneme u těch hnědých. Tak, jdeme dál, obočí. To bych mu taky trochu změnil, že tohle je hrozný. Ne, tady se mračí, to nechcem. No, dobrý. V tomhle díle bychom spíš udělali tu postavu a já chci barvu tohodle. Nechci ho mít červený. Šiš, je marné. No tak uděláme vlastní, no. No, to se dostala podoba. Tak, uděláme asi jako tu postavu jenom, možná se stihneme i nastěhovat. Uvidíme, co stihneme. A jak jsem říkal, tak zkusil bych na to udělat třeba nějak ty konci let's play a podle toho bych uviděl, jestli vás to baví a buď pokračoval nebo přestal. Tak, vousy mu asi dávat žádný nebudem. Ježíši, on má bílý vousy, pane bože. No, vousy asi. Mua. Že ty brýle jsou hrozně, já už to jdu sundat ty brýle. Pak se budeme rozhodovat dál. Hej, kde jsou brýle? To tady vlastně, počkejte, já mu je nejdřív sundám. A pak budeme... O, to, tak. Ježíši, ty jsi roste mluvčky, no, nádhera. To má strašně divný oči. Má strašně malý. Ale bože. Jo, ty vousy mu necháme, tak jdeme dál. Tak, uštiska necháme, ty jsou v podstatě ukradený. Oči, no ty musíme změnit, protože ty jsou... No, ty taky nejsou zrovna nádherný, no ty jsou ještě horší. Ježíše Maria, normální oči tu nemáte. No, ty jsou ještě horší, ty ještě taky horší. Ježíš, ježíš, ježíš. No, tak si tohle, no. Kasi tyhle a barvu modrou. Tak nos ten bych nechal, tyhle ty věci já neřeším, to nebudeš mít a namalovaný taky nebudeš, promiň. Tak, jdeme dál. Jdeme na oblečení, tak co za tebe navlíknem? No. Takže, dáme ti tady, jo, bundičku, no, v tom budeš fešák, no jo, ty jsi fešák, ne, ať ti dáme něco jiného. Tak, koukneme, co tady máme. To je kabát. No, vypadá to strašně. Já vím, že bych sem dal nějaký typ klasický, jednoduchý tričko. Bez toho náramku. Vypadá jako pes. Počka, no tak mu dáme nějaký tričko asi teda. Uvidíme ještě podle kalhot. Tak. Co ti dáme za kalhoty? Tak, co tady máme? Ha. No, tak to je hrozný. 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 To jsou nějaký legíny tohle, ne? No. Ježíši, marné. Páne bože. To tady už si můžu rovnou napsat, tyhle. No, radši nic. Dobrý, tak jdeme dál od těch legín. Tak, a dáme na sebe něco jiného, jo? Jak vypadá toto? Toto Leibles. vypadá hrozně. Tak vypadá toto, klasický rifle. Ježíš, tady není nic normálního. Já vím, že to může mít barvy. No, necháme to, ale to tričko změníme. Buď změníme barvu. Ježíš. Hruza. Počkat. Tady byly někdy ty tílka takový. No, tohle. To by Aha. mohlo být... Ne. Ne, to by nemohlo být dobrý. Počkej, tady bylo něco dobrýho. Tak mu necháme tohle, to je dobrý. To je vlastně domácí to, jako čím bude chodit doma, tak. Nebo normálně s tím bude chodit a takový. Se znovu jak vypadá, jak by byl pes, ale... No a bude chodit boss samozřejmě. Je, ten má hezký ponožky. Ty máš ale hezký ponožky. No jo. Máš nějaký špičatý, jako spíš tupý prsty, no. Radši nic. Tak, kaš. No, nadera. Ne, máme nějaký normální boty, dobře. Tohle bys nechtěl, papuče třeba? Ne, papuče, ne. S těma nejsi kamera. Dobře, papuče nebudou. Jo, nějaký normální. Jak se ti líbí třeba toto? No, třeba, tomu necháme. Tak, ještě podíváme. O, ponožky už máme. Brýle nechcem.
Je, rukavičky, dáme mu rukavičky, no jo, ty jsou krásné, počkat, já vím, jak budou krásnější, tak, počkat, bílý, tak, no ty jsi už nádherný, takhle, no to je pěkný, jej, růžový rukavičky, ty jsem vždycky chtěl, a maminka mě nikdy nekoupila, dobře, tak radši mu je dávat nebudem, že jo, tak, a to, tyhle ty brýle nechceš, no ty ti sluší náramně. Co sem dávaj? To nepochopím. Počkej, hodinky. Hodinky to chce. Ať aspoň máš něco na sobě, když už máš ten obojek, že jo? No tak, aby jsme měli, jdeme na společenský. Tady asi... Kuligák. Jo, guligák, nazdar. Ten jejich jazyk, ten je taky skvělý. Tak, ježíš, co to tady máme? Pane bože, to je hrozný. To je hrozný. To vypadá jak z nějakýho porna, kde když za tohle zatáhnou, tak se to slíkne. No, tomu fakt radši dávat nebudem. To vypadá jak číšník. No, tohle asi tak jakoby nějak normální. Co pak ještě tohle? Dáme mu tohle, to je docela k světu. Tak. Tak, čem pánám budeš spinkat? I have a doge. No, tady máme nějaký... Jo, župánek, no, ježiš, ten je hrozný. Jako zelený dobrý, no ale ty čáry, jak tam jsou, ti ho upravíme, jo? Tak, počkej. Tady zvolíme. Zvolíme tady tuto. Tak, uděláme ti ho bílej. Tady to ti uděláme taky bílý. Proč ta bílá vypadá jako nebílá? Počkej, tak. A chci, aby to vypadalo jako bílý. Tak, výborně, a tady to uděláme černý. Počkej, černý, ne. Juuu. To je hezký. No dobře, no, bude to černě růžový, bude to tmavě růžový, tak. No, to je pěkný župan. Ten bych chtěl taky. No, měl modrý. Modrý župan, to nic, to je nic. Tak, co je tohle? Hooligan. To sportovní. No, tady na hatej půjdeš, no, to víš, jo. No, dobře, jak já ti dám nějaký oblečení, jsou taky tílka, jsou, dobrý. Tak, tady budeš mít tílko. No tyhle teplákách mi tady běhat nebudeš. No, to je dobrý. No, ježiš, ty boty, v tomhle chceš jako běhat, jo? To má snad půl tuny, a je to nějaký sportovní. No, to je ono. Tak, hodinky samozřejmě jsou důležitý na sportování, aby si mohl čas stopnout. Nevím co. Třeba. Ponožky máš, doufám. To je důležitý. Jo, ježiš. Nemůžeš se trochu zkrátit? No budeš holit těch bez ponožek, no. Budeš mít puchyře, tvoje chyba. Ale když jsi ty ponožky trochu sesunul z těch bot. Ne, oni budou takhle koukat prostě. Půjno. Je plavky. Jaký je rozdíl mezi tímhle, tímhle a tímhle? Já už to vidím, náramek. Jo, chápete to, on normálně bude mít oblečený tam ten náramek a když se bude chtít vykoupat, jo dobrý, tak já ho skočím do bazénu počkat, musím si převlíknout náramek. Pane bože, tak radši bez náramku, jo? Tak. No jo, to je ono, to víš, jo? No jo. Ne, dáme mu nějaký tady. Tohle asi bylo dobrý. Červený. Jo, červený mu necháme. Tak. No a už jdeme na tu povahu. Tak. No, tak to bude něco. Takže, vybereme nejdřív tady, takže... Nejdřív se musíme rozmyslet, na co chceme, třeba jaký by mít povolání, co ho bude zajímat. Tak já, když se na něj koukám, tak by z něho mohl být sportovec. Jo, mohl by z něho být sportovec. Tak máme tady něco sportovního? Ne, ale tady bych mu dal šikula, protože to už ve zkušenosti vím, že je dobrý mít. Tak, tady sportovní. Tak, já vím, že tady z toho můžu víckat, ale já vždycky udělám takhle z každého jeden. Tak, kecal, ne. Ne, tak tady potom nedáme asi nic. No samozřejmě hodný musí být. Oh. No. Pane. Tak. Šetrný, co to je? Držbrše se rádi schovají slovo, jako po... Ježiš, márne. Tak. To tady mu ještě vyberem. Geniuse nechci. A zahradník roku. On ještě ani neobžil, už je to zahradník roku. Pane bože.
co já mám dát? Tak třeba máš štěstí. A ještě jednu věc. To je dobrý, tady dát nešikovný, přitom když tady je šikula. A dát potom někomu nešikovný, tak je dobrý. No, asi tady vidím na to přátelský, no, tak. No, tímhle ti budeš, tak. Co z tebe teda tady teďkon do život, celoživotní to? Jsi to známý chirurg. Stát se supervizním sportovním šampionem, rodinné štěstí. Je 5 dětí, no tak teď jde někam. Bejt politik a dosáhnout úrovně 10 policejní profesi. Od větví zvláštní agent. No, ale jakož chceme, aby byl sportovec. A nebo z něho uděláme policistu. Jo, bude Polda. Bude Polda, to je jasný. Bude prostě Polda. Tak. Co jsi si zamiloval ještě? No. Otevřete mi to. Tak, co pa máš rád? To mi nepovíš, co? To ti mám vybrat já. Co to je? Smažené file. No, tak to mám rád já. Možná nemáte rádi ryby, ale já jo. Tak, máš rád třeba nástroj, kytaru, budíš a... Zelenou. Ne, počkej, oranžovou. Tak, oranžovou, jako já. Tak, jak povedeš mluvit? Pablo Heregirna Vita Sici. Chabo. Ebli Kondoroy. Zanil Matso, Tor. Chabo. Dáme tohle, tak. Tohle dáme, no a máme hotovo. Druhou postavu vyrábět nebudem, chcem nastěhovat a právě si potom třeba najde nějakou holku a takový prostě. Tak, jdem se stěhovat. Takže OK. OK, tak. Tady máme Bardunza. Josefa Voráčka. No, abych to řekl, jak to bude třeba s těma penězma, s čítama na peníze a takový to, tak nejdřív jsem říkal, jako rozhodoval jsem se mezi dvouma věcma. Jestli bejt, prostě načítovat si spoustu prachu a mít super nejvíc věcí, anebo si nenačítovat prachy a žít normální život. Tak jsem si řekl, že si do začátku dáme těch 50 000 plus, za to si postavíme barák, ale pak už si žádný prachy nenapíšem, takže to bude takový, jakoby, dal by se říct, střed. A já jsem za to rád, proč jsem si to vybral, protože mám to radši, mě to pak víc baví, když třeba se musím, můžu radovat z toho, že byl povýšen, že bude dosávat víc peněz a takový. Tak, vybereme si nějaký pozemek, nějaký co nejlevnější, nebo nejlevnější, nějaký za sebe byl dost velký. No, já bych se rozhodoval mezi těmahle třema. Ty se mi líbí docela, nebo co tady máme. Tady ty jsou taky moc na kraji, to se mi nelíbí. Já si bavím tyhle ty pozemky, tenhle už je zase moc zbytečně velký. Abych vybral asi tenhle, tak ho dáme. Jasně, koupit. A nastěhovat. Tak, ještě stihne možná něco postavit. No, tak. Teď mi to bude chvilku načítat. Výborně. Tak, stopnout samozřejmě. Tohle ti třeba tady sem dám. Tak. Tak tě tady máme. No, pohlaď si tvoje vousky, no jo, pohlaď si je. Počkej, co udělá? Jo, tak. Tak tě stopnu, tak jsi krásnej. No, nádherný přímo. Ještě ta otevřená pusa. Ach jo. Tak. Odsudem to na ty krásný pozemek. Já si myslím, že je velký dost. To bohatě stačí. Tak. No a jdeme stavět. Nejdřív teda, jak říkám, načítneme si ty peníze. Motor lode. Tak, takhle to je, myslím, na 50 tisíc. Jo. No, teď nám přibylo 50 tisíc a víc už si nepřipíšem. Za tohle musíme dokázat postavit aspoň nějaký třeba barák pěkný. Myslím, že jo. Za to se dá postavit už pěkný barák. No a takže jdeme na to. Tak, samozřejmě začneme stěnama. Tak. Jakým tvaru bysme ho udělali, vůbec netuším. Já bych tady byl takhle. Takhle zub, takhle, takhle. A tady třeba ještě nějaký, jakoby do L-ka by se dalo říct. Tak jo, jdeme na to. Dobrý, takhle. Je, já to tady ale slumím. Možnosti, hlasy, to a nějak zvukové efekty. Zvuk okolí, takhle ta zvuku nechám, tak. No, snad se trochu stlumilo. Tak, ale tady bych to trochu boural, tady nějaký trošku místa chci. Tak. Hej, vedle.
Tak. Tak to uděláme široký. Tak, takhle. Tak, počkat, tam se to chci podívat. Ne, ne, dobrý. Tak, stoj, stoj. Tak, nic se nehni, dobrý. Tak, no. Teď to uděláme takhle. Takhle, tak, teď bych to měl stejně, snad jo. Dobrý, no, máme první část baráku, hurá. Ja, gratulace. Tak, no, my si brhneme do nějaký, ještě nějak teď rozbrhneme místnosti, takže stup bych udělal takhle někde tady, jakoby, že by tady velká cestička. Tak, takže tady stup, no, tady bych udělal třeba hnedka koupelnu. Takže takhle tady by byla koupelna. Tak. No a... Kam bys... Co potřebujeme vlastně? Takže koupelnu bysme měli. Takže potřebujeme ložnici, kuchyň, obývák. Nějaký ten pokojík, že jo? A třeba i nějakou pracovnu. Tak pět místností. Tak, tady bych udělal. Bych to udělal takhle. Tak. Tady by byla třeba... ložnice nebo něco takového. Tady by byla kuchyň spojená s obývákem. Takže to by byla třeba až takhle. Jo. No, dobrý. I takhle, tak. A tady už by se to nějak rozdělili. Takže ložnici máme. Takže tady uděláme místo třeba na nějaký pokojík. No, dejme tomu, až třeba bude nějaký mimino. Tak, když ta práce mi se přestěhovat, když už budeme peníze. Takže počkat. Koupelna, ložnice, obývák, kuchyň, pokojík a plus nějaká ta pracovnička. Ta hudba už mě štve, já si to stlumím. Tak, já si stlumím. Tak, dobrý. Stlumím na mikrofon, na sluchátkách, kdyby to byl ten stlumený. Tak, no a. Co bysme ještě s... Nech, doufám, že nám nic nechybí. Kdyby chodba je braný jako tohle. Nevím, jestli to oddělit nebo ne. Já bych to asi neodděloval. Bych neodděloval. No, tak já si myslím, že asi máme takhle všechno. Tak. No, teďkonc tam dá nejdřív okna. A pak tam dám... podlahu, protože takhle tam taky nevidím. Tak, dvěře. Nějak je pěkný. Jdu tady ty rád bíle. Tak, dvěře. Prosklení se mi líbí. Tak, tohle se dáme pěkně. No a jdeme na okna. Tak, dvěřka. No, samozřejmě, už máme takový ty dveře, tak. Tak, no, tak, po třech třeba může být, takhle, pokrátná nic, tak, tady ještě jak bude ten kouklínský, tak tam bych to ještě potom možná udělal trošku jinak, tady už to třeba nebude na to nějak dávat, tam to možná udělám trošku jinak s tím kouklínským koutem, tak. Protože mě osvětlení, tak mě se tenhle koberec asi líbí, já to musím dělat. Tak, pracovnička. Tak. Tady to klidně můžu dělat takhle celý. A to koberecky. To bude hodně prosklený. Tam dáme tyhle ty oknáče, tam pořádně vidět do té ložnice, jo. Komu by to vadilo. Tak, ty takhle. Tak. Dobrý, a koupelna, to se potom ještě asi vymyslí, tam budeme dávat nějaký ty menší okna. No, nebo je tam dáme rovnou. Za ty menší. Tak.
Takhle. A potom je to prostě čtka, tam dáme to 4 klidně. Tak. Dobrý. No a vrhneme se na nějaký ty podlahy. Tak. Takže začneme tady tu kuchyň obýváku chodbou. Tak. Tam bych dal nějaký lino asi. Lino. Nějaký pěkný. Ne, tohle ne. To už není špatný. A tohle asi se mi líbí nejvíc. Počkat vlastně, já můžu udělat tohle, že jo. Tak, dobrý. Tak. Koupelnu ještě necháme. Tak, pokojík, ten nějak řešit nemusíme, protože to ještě dlouho pokojík jako, nebo dlouho ještě pokojík obyvatelný nebude. To je pěkný koberec. Tak tam klidně můžeme dát, no pěkný, blízko vypadá jako trošku ničeně, ale no, tady. Ten tam, jo, jsme tady dali nějaký náhodně, tam do ničeho to. Pracovnička, počkej, jak by vypadala třeba tenhle, dá se ještě změnit? Ne, to vypadá hrozně. Pracovnička. Jo, to jsou jakoby velký dlaždice. Ty ani nějak bych asi ne to, to je moc tmavý. No to je hrozný. A to jsou všechno tyhle ty dlaždice velké, to. No to už není tak špatný, to je jaký plechový ale. No mít jako... Počkej, hej, rozbal se. Podlaha, to je nějaký plechový, ne? Tak to nechci. Fakt nechci. Něco pěkného. No počkej, koukneme ještě nějaký koberec. Tady tomu nejde měnit barva. Oh, to je hodně červený. No dobře, tak dáme tohle. Tu červenou? Oh, červenou důležitě, co? To je prost. Ale jo, dáme to tam, když tak to potom změníme, až uvidíme, až to budeme. Tak, nějaký dlaždice, nějaký normální dlaždice, ne tyhle, ty nejsou normální. Co normálního by tu nebylo, ale tady to je. Tady jich je dost. Mohli bychom jako udělat černobílou tu koupelnu, to by nemuselo být špatný, tak tam dáme tuhle podlahu. Tak. No, tak to bychom měli, teď jdeme ještě malovat. Tyhle dvě části nesnáším, pokladní podlahy a malování, to jsou nejhorší části celým stavením domu. Jinak stavím domy rád, ale tohle ne. No, ale asi už si tohle dávání stěn, malování stěn necháme na příští díl, protože už natáčíme skoro už přes půl hodiny, já nevím jak to přesně bude, ale přibližně už jo. Takže já se s váma rozloučím, pokud se vám video líbilo, dejte video lajkem, pokud se můžete dát odběr, no a uvidíme se někdo dalšího let's play, pokud se vám to bude líbit, tak určitě udělám druhý let's play, určitě udělám i třetí a pak uvidím, jak se vám to bude líbit a když tak udělám i další. Takže jo, ohodnoťte to, jak se vám to líbí, ještě tak něco napište do komentáře a uvidíme se i do dalšího dílu, takže čus.